Zdravím vás z Jeseníku. Dnes jsme v obci Stříbrnice a vydáme se k pramení Moravy na Králický Sněžník. Pavouk. Dnes je naším hostem paní Zdena Daňková, jinak předsedkyně šumperského odboru klubu českých turistů, to znamená skoro profesionální turistka a zcela jistě profesionální knihovnice. Paní Daňková, tohleto místo má něco do sebe. Návrš je ideální východisko k výletu k pramenu Moravy a na Králický Sněžník a také ideální cíl a místo odpočinku, když se vracíte většinou dosti unaven. Dnešní výlet bude náročnější, ale určitě zajímavý. Zastavíme se u Adely na pramene. Čeká nás setkání se značkařem, potkáme sluně, tedy to kamenné, na Králickém Sněžníku a pak zamíříme k prameni Moravy. Budete odměněni fenomenálními výhledy, které potvrzují unikátní krásu našich hor. Kubilka. Zdrhá. No a občerstvit se můžete třeba dobrým pivem, kterému jeho jiskru dává právě jedinečná horská voda. Takže jsme u Adely na pramene. No, tady toto je pramen na potoce Stříbrníku. Tady v této oblasti pramení hodně potučků, ale všechny skončí přece Moravě. Adelin pramen vlastně není jeden, ale dva, druhý je tady v tom přístřešku, kde se dá v létě na Karimatce krásně přespat. Takže doporučuji. Motiv. Možná jste si někdy při cestách českou přírodou říkali, kde se berou všechny ty turistické značky. Je to zásluha stovek obětavých dobrovolníků a my vám teď jednoho z nich představíme. Značení je veliká výsada klubu českých turistů. Ten pruh červený se nazývá vodícím pruhem, ten bílý upozorňovací pruh. Na Jesenicku a Šumpersku máme asi 2500 kilometrů. 60 značkařů, každý 3 roky se to obnovuje, tak ono, je to velký záběr, ale zvládáme to. Při cestě vzhůru mineme jeden z nejzvláštnějších symbolů, na jaký lze na našich horách narazit. Ovšem ke Králickému Sněžníku již celých 85 let neodmyslitelně patří. A od něj se všem návštěvníkům nabízí úchvatný pohled do údolí i na protější svahy. Na samotný vrchol Králického Sněžníku se dnes nepodíváme, protože tématem našeho cyklu jsou prameny Jeseníků. A pramen Moravy se nachází pod vrcholem Králického Sněžníku. Kdybyste se sami chtěli vydat až na vrchol, směle do toho, jen mějte na paměti, že Sněžník se jmenuje proto, že tu 8 měsíců z roku bývá sníh. Takže jsme u cíle. Pramen Moravy. Je tu krásně. Je. Úžasná kotlina. A je tady jedna zajímavost, kdybych vydal kybl vody úplně na nejvyšším kameni Králického Sněžníku, tak steče na 3 strany, pokud by stekl. A jedna část by skončila v Černém moři, druhá v Baltickém moři a třetí v Severním moři. Rozvodí 3 moři. Paní Daňková, já vám moc krát děkuju. Bylo to velmi příjemné ve vaší společnosti strávit takhle krásný den. Děkuju. Za hezký den. Tak děkuju a naschledanou příště. Paní Daňková. Vydejte se s námi k pramenům Jeseníků.